Já vás vítám u mého nového videa. Dneska máme 4.8., je pátek. A tohle je speciální den a tím pádem i speciální vlog, protože má dneska Jake narozeniny. Je mu 26, takže už je to velký kluk. Je sice teďka v práci, ale předpokládám, že za chvilku bude končit. A až přijde domů, tak pro něho mám oplatek, do kterého zabodnu svíčku. A pak mu dám dárky, tak jsem zvědavá, co na ně řekne, jestli se mu budou líbit, jestli bude šťastný a tak podobně. Tak se vám pokusím natočit jeho reakci. A jinak večer dneska přijedou moji rodiče a budeme dělat domácí pizzu. Nějakou se sýrem, se šunkou, s kuřecím masem a kukuřicí, takže se moc těším, až to oslavíme, takhle my čtyři. Pokecáme a užijeme si to. Na cestě do obchodu a jdu zkusit koupit nějaký zákusek nebo něco, kam bych mohla Jakeovi zapíchnout svíčku. Nebo mě napadlo, že ještě nějaký koláček nebo muffin, tak uvidíme, co vymyslím. A to, co jsem vymyslela, tak koupila jsem 5 takových koblíšků s nugátem. Dám je na talíř a do toho 5. zabodnu tady tu svíčku. Happy birthday. Tu modrou. A pak mu dám dárky. Takhle to vypadá. My teďka přijeli domů z obchodu a nakoupili jsme věci na tu domácí pizzu, jak přijedou ti moji rodiče. Já jsem si koupila tu bezlepkovou, na to bezlaktózovou goudu. Rajčatový protlak, pak pro rodiče a pro Jakea pizza těsto, kuřecí prsní šunku, edamy a ještě tam budeme dávat koření na pizzu, kuřecí prsa a kukuřici. Tak se na to moc těším a snad jim to bude chutnat. Jsou prostě jedni jsou na jedné vile, druhý jsou na druhé vile, jo? A ke každému těch párů. Takže Jake byl stárku úplně nadšený, všechno se mu líbilo. A od mých rodičů dostal ponožky Nike, takže tomu taky udělalo velkou radost. A ty malý koblíšky snědlo úplně celý. Sfoukl si svíčku, něco si přál, takže za mě je povedená oslava. Ahoj, já vás vítám u dnešního dne a dnešek je takovej pomalej, mi přijde. Ráno jsme vstávali asi kolem 11. takže už celkem dopoledne. Nedávali jsme si ani snídaní a pak nám napsal kamarád, jestli nechceme zajít na oběd. Tak jsme s ním zašli do restaurace, zároveň popřál Jakeovi, dal mu dárek, pokecali jsme. A pak jsme jeli k nám na návštěvu, tady jsme zase kecali. Pomáhal nám s obývací stěnou a nakonec jel domů. My jsme si pak s Jakeem už dali jenom večeři, měli jsme palačinky, pustili jsme si film a šli jsme spát. Takže takový pohodový den, tak doufám, že jsem vám něco zaznamenala, tak uvidíte v dnešním videu. Dobré ráno, dneska je pondělí a já jdu dělat snídaní. Budu dneska dělat i Jakeovi. No a mám tady na výběr chleba, který jsme koupili v Lidlu. Nevím teďka přesně, jak se jmenuje, ale vypadal strašně hezky. Pak tady máme 3 rohlíky, bezlaktózový mazací sýr, bio okurku, avokádo, 2 vajíčka, kuřecí prsní šunku, slaninu, goudu bez laktózy, červé s pažitkou a bezlaktózové máslo. Tak jdu něco vymyslet, ale každý asi budeme mít snídaní úplně jinou, protože já spoustu věcí z tohohle nejím ani nemůžu. Tak jsem zvědavá, co vymyslím. Avokádo vypadá dobře, tak z toho mám radost a asi půlku si dám jenom na ty chlebíky. Tak já už mám snídaní hotovou, udělala jsem si 2 menší chleby s půlkou avokáda, s bezlaktozovou goudou a s kuřecí prstní šunkou. A Jakeovi jsem opekla 2 chleby, nakrájela jsem okurek, 3 kousky slaniny a 2 míchané vajíčka. Tak se jdem do toho pustit. Čas oběda a jelikož je venku takový pochmurný počasí, tak jsem chytla chuť na dýňovou polívku. A jelikož nemůžu jednou rukou vařit, tak jsem poprosila Jakea, jestli by mi ho neudělal. Tak budem potřebovat dýní Hokkaido, pak tady mám kokosové mléko light, batátu, česnek, červenou cibuli, pepř, růžovou himalajskou sůl, kurkumu, kari s kořici a zeleninový bujon. Tak jdem na to. Tady máme skoro připravený. Jake nakrájel cibulku a česnek. Já jsem to oprančila na kokosovém oleji. A teďka se tam dala půlka dýně Hokkaido a celá batáta na kousky. Zalijeme to horkou vodou a dáme tam kostku bujonu. Necháme to vařit. Tak my už máme dýňovou polívku hotovou. Každý jsme si tam dali tu svoji zakysanou smetanu a teďka si k tomu ještě opečeme chleba. Tak jelikož jsme teďka byli v Šantovce projít si obchody a mají tam slevy, tak jsme pár věcí nakoupili. Přijde mi to celkem jako takový podzimní nákup v takových neutrálních barvách.
Jako první jsme v Pepku objevili tady to povlečení. Je to vlastně stejný vzor, který máme na utěrkách a v obýváku na obrazech. Bežovo bílý, náš rozměr 200x220 a stálo 540 korun, což nám nepřišlo tak hrozný. A je to 100% bavlna. Pak jsme v Pepku koupili tady ten rámeček na fotky. Ten dáme na obývací stěnu. A ten stál 70 korun. Ještě do něho ale musíme vytisknout fotku, to jsme dneska zapomněli. Pak jsme zavítali do Gateu. A tam mi Jake koupil tady ten obal na noťas. A ten měli ve slevě za 168 korun ze 448. A je to úplně můj styl, takovej heboučkej, hnědej. Strašně se mi líbil, takže jsem ho tam nemohla nechat. A Jake si tam pak v tom Gateu koupil tady ty 3 hřemínky na eplovačky. Byly taky ve slevě. Tady ten stál 28 korun. A tady ten 58 a tady ten taky. Tak jsme zvědaví, jak budou sedět. Ale vypadají strašně hezky. A jako poslední si tam koupil takový riflo tepláky, nevím úplně přesně, jak se to jmenuje, ale jsou černý, sedí mu dobře a ty stály 218 korun, takže taky úplně super a předtím 800. Takže z nákupu máme radost. Dobré ráno, doufám, že jste se vyspali hezky. Máme dneska úterý, je něco kolem 9:00 ráno, já si jdu udělat snídaní a dneska bude taková čokoládová. Budu si dávat tady ten Alpro čokoládový jogurt s tou hořkou čokoládou, bezlepkové polštářky, bezlepkové müsli s kokosem a kousek banánu. Strašně moc se těším, protože tohle je úplně čokoládový kombo. Už mám hotovou a neříkejte, že nevypadá krásně. Tak se jdu do toho pustit a pokud vy právě snídáte, tak taky vám přeju dobrou chuť. Jelikož je dneska škaredě venku a nedá se nic moc dělat a máme plný koš prádla, tak plán je jasný a jdu prát. Jen takový malý doporučení, aby váš používáme od Phil Eco a strašně krásně voní. Ale ještě lepší je taky od této značky, ale lesní směs nebo něco takového. Ta voní fakt jak prostě ovoce. Tak jen takový tip. A teď už to jdu zapnout. Dnešní oběd je jasný, dám si zbytek té dýňové polívky ze včerejška. Trošku smetany veganské a opeču si chlebík. Už se jdou píct. Nachystaná. Chleby opečený. A jde se jíst. Tak my jsme s Jakem byli ve Starbucksu a koupili jsme si tam 2 dortíky, tak vám ukážu, co jsme vybrali. Tak Jake si vzal takový malinový dortík a já klasický mrkvův dort, protože ten tam úplně miluju v tom Starbucksu. Dnešní počasí to je úplně něco jiného. Krásně svítí sluníčko, je teplo, tak snad to nějakou dobu vydrží. Na večeři budeme dělat domácí pizzu, tak tady máme těsto. Rečetový pretlak, žampionu, mozzarella light, nějaké hermelíny, ejda, slaninu a kuřecí prsní šunku. Už mám nachystanou a teďka budu dát do trouby. Už je hotová, musím říct, že vypadá teda úplně krásně, tak se těším, jak bude chutnat. Ahoj a já vás vítám u dnešního dne. Dneska je středa, máme něco kolem 1:00, takže já už mám konečně vycházky a můžu si začít zařizovat věci, které potřebuju. Tak jako první jsem doma zapla pračku, protože už byl úplně prostě plný kopec prádla, takže už to fakt chtělo. Za chvilku přijede Jake, dneska končí 3 v práci, takže vyčistíme akvárko. Pak pojedeme do Olympie, protože mi přišla SMSka, že nám konečně přišlo povlečení na postel, který jsem objednala online, takže tam ještě pojedeme. Zároveň vezmeme doma folii, kterou jsme koupili na obývací stěnu, protože ji máme doma strašně moc. Tak se chceme zeptat, jestli nepůjde vrátit. Zároveň tam koupíme takový držící úchytky, nebo to nejsou úchytky, ale nějaký kužely, aby nám podrželi obývací stěnu. Pak bych chtěla do DMK, protože jsem koupila nový rámeček, chtěla bych do něho dát naši fotku, takže potřebuji nějakou vytisknout. A zároveň se podívat do Pepka na nějaké dekorace, chtěla bych nějaký povlak na polštář a nějakou svíčku. A to tady máme hezky, tak uvidíme, co všechno stihneme. Zároveň bych dneska chtěla koupit
takový úchytky na závěsy, aby to prostě drželo tvar. Protože když to sice dáme na jednu stranu, tak je to takový rozevlátý a nevypadá to hezky. Pak s Jakem chceme udělat puding do skleníček, takže toho máme dneska fakt strašně moc. Jsem zvědavá, co stihnem. A jelikož je jedna hodina, tak máme na to skoro celý den. Vycházky mám do 7, takže si myslím, že to zvládnem. Jelikož mám ještě chvilku času, tak si oběd udělám doma a budu si dělat tyto borůvkové knedlíky. Jsou bramborovo-tvarohový a jsou totálně výborný. Kupuju je v Jipu. Ten balíček stojí asi 50 korun, já ho mám na dvakrát a fakt jsou to prostě moje nejoblíbenější knedlíky. Takže si pojedete do Jipu v Olomouci, tak určitě zkuste. Plus teda Jake si koupil včera meruňkový, tak jsem zvědavá i na ty, jak budou chutnat. Meruňkový teda vypadají takhle. Prostě hledejte medvídka. Mám hotový, ještě jsem na to dala malou lžičku zakysané smetany, té veganské a kranko. Hornbachu. Hledáme teďka dřevo. A já tady držím šroubky. Krásné dřevo. Tak koupíme takové menší. A tady máme nějaké bílé věci. Bílé věci. My tady máme bílé věci. A ty věci tady takhle dáme. Jo? Tady takhle budou uvěcované tady ty věci, jo, a pak ty věci dáme do skříně. To je hustý, co? Ty věci. Hustý. No a šroubky, no, vlastně, no. Ne. Tak my už jsme doma a já vám jdu ukázat, co jsme teda koupili. Do ložnice jsme koupili tady ten velký černý rámeček a dva menší, ty jsme koupili v Jisku. Pak jsme v obi koupili tady ten čirý lak, tím nastříkáme ty uchytky k obývací stěně. Pak tady ty dvě sponky, ty jsme koupili v Mebelixu. Ty máme na ty závěsy, tak jsme zvědaví, jak to bude vypadat. Potřebovali jsme 4, ale zatím jsme koupili 2, aby jsme viděli, jak to bude vypadat. Pak si tady Jake vzal nějaké věci na tu podpěru na obývací stěnu. A tady pilku. V písku objevili tady takový grill. Přišel nám strašně zajímavý a zrovna ho měli v akci za 135 korun. Tak jsme si řekli, že i kdyby jenom prostě pro srandu, tak ho chceme zkusit a chceme vědět, jak vypadá a jakým stylem to funguje. Byl asi tady ten polštář z Jisku z nějaké gold edice, který měli zlevněný z necelých 2000 na 700. Jakovi se na něm dobře leželo, tak si ho vzal. Vzali do Pepka a tam jsem koupila tu bílou svíčku, kterou jsem chtěla na tu obývací stěnu. V DM-ku jsme vytiskli do rámečku fotku, ta je zrovna z Řecka. A v Sinci jsem ulovila takovou keramickou misku. A když se to otevře, tak je vevnitř svíčka. A hlavně to vypadá jako dýně a já, jelikož podzim miluju, tak tohle mi přišla jako skvělá a krásná dekorace. Posledně jsme v Sinci vyzvedli ten balíček a tam se skrývá povlečení. Je takový bílo-černý, vlastně z jedné strany takový lněný, béžový a z druhé strany černý. S tím béžovým a je to zase 100% bavlna. Bylo teda trošku dražší, stálo asi 600, ale je úplně hezký a hodí se nám do bytu. Ráno, dneska máme čtvrtek, je asi něco kolem 8 hodiny. Já jsem se probudila, šla jsem do kuchyně a čekala tamhle mě tady ten vzkaz Nikolce a čokoládová rolka. Takže Jakeovi moc děkuju, protože nešel do práce, tak mi nejspíš nechystal snídani. Takže ještě jednou moc děkuji, udělalo mi to radost a jdu si to sníst. Můžete vidět, tak svíčka z Pepka už má svoje místo na poličce na obývací stěně. A rámeček s fotkou taky z Pepka. Taky už je hotovo. Kdybyste se ptali na uchytky, tak ty už mají taky svoje místo.
A tady ta sponka už taky a podle mě vypadá úplně krásně, takže budeme dokupovat ještě ty další dvě do ložnice. Tak obývací stěna je hotová, tady máme akvárko, dřevěno bílá, tam nějaký alkohol, ale budeme to ještě měnit. Tady máme fikus a kamínek. PSK, Xbox. To je další skřínka. A nakonec tady nahoře máme poličku plus televizi. Dneska je konečně ten den, kdy uděláme ty pudinky. Budeme potřebovat tady ty mini piškoty, ty jsme koupili v Lidlu. Protein puding vanilkový pro Jakea, pro mě čokoládový. Jakeovi to udělám z toho polotučného mléka a mě z toho sojového. Tak se už těším a hlavně jsme to plánovali už dlouho. Ty už mám ve skleničkách nachystaný a ještě mě napadlo, že tam dám mraženy borůvky a tím pudinkem horkým se rozmrazí. Myslím, že to může být dost dobrý. Tak pudink už mám v hrnečku a jdu to rozmíchat. Pudink už je hotový a vystačil teda jenom na dvě skleničky pro každého. Teďka přišel z práce a koupil mi los a i sobě, tak doufám, že něco vyhrajem. Dobré ráno, dneska máme pátek a moje snídaně je jasná. Budu si dávat ten čokoládový proteinový puding se sojovým mlíkem, co jsem si udělala včera. Tak pokud právě snídáte, tak dobrou chuť i vám. Kdo sledoval moje předešlé videa, tak určitě zná tady ten oběd. Jinak budu si teda dneska dávat lososa v rajčatové omáčce, to jsme koupili v Polsku, bezlepkové těstoviny a brokolici. Takový rychlý, dobrý a zdravý. Už je hotový, je krásně barevný a jdu se do toho pustit. Tak po obědě si dodat desert a dám si tenhle čokoládový muffin bez lepku a bez mlíka. Od téhle značky, ten už ode mě asi znáte. Je to můj oblíbený bezlepkový muffin, takže pokud jste ho ještě neměli, ochutnejte a já si ho dodat. Kdybyste se ptali, čím jsme natírali ty uchytky na obývací stěně a na chodbě, tak to byl tady ten černý lak, akrylový autolak a pak jsme to přestříkali tady tím čirým lakem z Obi. Tady ten stál, myslím si, že 150 korun a tady ten 120. A úplně parádní, udělalo to strašně krásný efekt. Tak já už bych ráda ukončila tenhle vlog, doufám, že se vám líbil. Budu ráda za každý odběr, like nebo komentář a když mě budete sledovat na mém Instagramu, kde jsem aktivní každý den, budu se na vás těšit zase u dalšího vlogu. Tak se zatím mějte, pa!